Hned po Wimbledonu se zase naplno rozjel turnajový kolotoč okruhu ATP a o tituly, body a peníze se bojovalo celkem na čtyřech místech. Ti nejlepší, včetně šampiona z All England Clubu, Carlose Alcaraze, sice odpočívali, i tak toho ale bylo na akcích v Hamburku, Kštadu, Bostadu a Newportu k vidění víc než dost. Ty nejzajímavější momenty tradičně mapuje naše tenisová hitparáda, která právě začíná. Na německé Antuce na podniku úrovně 500 odehráli ve druhém kole pohledný duel Luciano Darderi a Alexander Ševčenko. Napínavou třísetovou bitvu si sice podmanil Ital. Nejhezčí výměnu utkání ale pro sebe překlopil jeho soupeř. Kazach za to od nás má páté místo. Když má den, dokáže Holger Rune na kurtu neuvěřitelné věci a v Hamburku se o tom na vlastní oči přesvědčil ve vzájemném souboji i Maďar Fabian Marožan. Ten sice v téhle rally zkusil na protivníka skoro všechno, ale dánský Viking veškeré ataky ustál a po elegantní otočce sám forehandem rozhodl. Ve švédském Bostadu v tomto týdnu rozpoutal tenisové šílenství Rafael Nadal. Nejlepší antukář historie tohoto sportu dorazil na sever Evropy ladit formu před olympiádou a dotáhl to až do finále. Na cestě do něj porazil mimo jiné i Argentince Navoneho, kterého udolal za 3 hodiny a 59 minut. Pro 38letého Španěla to byl druhý nejdelší zápas kariéry hraný na dva vítězné sety a zvládl ho i díky podobným momentům, jako je tenhle. A Rafa ještě jednou, tentokrát ale v roli toho pokořeného ve výměně. Cameruna Norího sice Španěl v Bostadu přehrál, ale tuhle konkrétní situaci ze druhého setu báječně vyřešil jeho britský soupeř. Norího vítězný Cross Prohos má v našem výběru pozici číslo 2. No a jedničkou po wimbledonského týdne nemůže být nikdo jiný než Kentan Alis. Ten si ve švýcarském Kštadu v partii dvou kvalifikantů s Brazilcem Haidem chviličku zahrál i na cirkusáka. Jeho ekvilibristika po podklouznutí, úder hraný napůl v sedě, napůl v leže, byl něčím, co se jen tak nevidí. A Francouz jim všechny, včetně soupeře, úplně odboural. Momentka týdne je tedy spojena se jménem Kentan Alis.